umístili repetky z Moravské Budějovic. Takže si odváží krásnou medaili, krásnou cenu do Moravské Budějovic a věříme, že i v Polně se jim dařilo. Druhé místo mezi majoretkama získávají majoretky z junioru Chotěboř. Junior Chotěboř, majoretky, pojďte si pro cenu, vy nechcete krásnou stříbrnou medaili. Tak gratulujeme, o to je ten černý statman, výborné vystoupení, díky. A pro jedničku, pro zlato si přijdou majoretky Jiskyčí Štoky. Gratulace, díky a diplom za účast obdrží srdíčka ze školní družiny Přibyslav a bombonky ze Žižkova pole. I jejich vystoupení bylo nádherné, takže gratulujeme. A tím jsme odměnili první kategorii. No a jdeme dál.